My jsme měli hrát, ale nehráli jsme. Jeli jsme do Olomouce, ale příroda byla proti nám, takže jsme zůstali chvíli, nebo respektive pomalu 2 hodiny stát v závějích a potom jsme se vraceli domů, takže utkání se neodehrálo. Možná škoda, možná nazbíráme víc sil a ten zápas se nám potom podaří. Bylo to tím, že byla zapadaná silnice, kamiony to tam zablokovali, takže se tam nedalo vůbec projet. Takže měli jsme ještě štěstí, že jsme se mohli otočit. Někteří musí jako Benátky třeba to štěstí neměli, museli tam zůstat o něco díl v závějích, takže asi takhle. No. Svaz nám vyšel stříc, jako myslím si, že se na to dívají rozumně, protože nikdo z toho nechce hledat nějakou výhodu nebo něco takového, ale snažili se nám vyjít stříc a my jsme v podstatě taky rádi, že to takhle dopadlo, že jsme se dohodli. Sice termín ještě nemáme, ale dohodli jsme se na tom, že to odehrajeme v jiném čase, v jiném termínu. No. Teď nás čeká Beroun, soupeř, který se zuby nechty brání baráži, takže bude kousat i tady. My máme za úkol prostě to utkání zvládnout a pochopitelně nějaký body, nejlépe 3 body z toho získat z toho utkání, ale jednoduchý to nebude, protože soupeř 100% bude rád ze zajištěný obrany a ono doma se hrozně špatně takovej soupeř překonává, ale doufejme, že to zvládneme. U mě dobrý.